Čeče, děkuji, děkuji, děkuji. Děkuji učivě, děkuji. Děkuji učivě. Všichni asi, ale hodně z nás určitě sleduje Euro, to mistrovství Evropy ve fotbale, je to strašně zajímavý, to víte, vrcholná událost. Nečekejme, že to bude jako s hokejem, to jako dva zázraky za rok se nedějí. Ale musím říct, některé věci jsou pro mě poučné, třeba životospráva Ronalda, to mě zaujalo. On, prosím vás, spí pětkrát za den po hodině a půl, nebo pětkrát za den hodinu a půl, 90 minut. Jsem si říkal, že to taky zkusím. No, protože taky potřebuji získat výbušnost ve svalech a tak dále. On teda prej nespí v noci, no tak já bych nerad šokoval ten organismus náhlou změnou, takže tu noc nechám a k tomu bych přidal pětkrát tu hodinu a půl. Jediný problém bude, kdo teda bude vydělávat, a to u Ronalda neřeší, no, tak já to řešit taky nebudu. A pak druhá věc, Slovensko, gratuluju, porazilo Belgii a tam bylo zajímavý ten... No. Tam vlastně oba góly se posuzovaly už dneska tím ultramoderním, úplně super objektivním způsobem, že se všechno dá přehrát, analyzovat. A tady byl úplný vrchol, že se analyzovalo, jestli se ten belgický hráč dotknul rukou toho míče a ukázalo se, že jo. Ale ukazovali to na zvukovém grafu a říkali, že v tom míči jsou nějaký takový nitě, na kterých je zařízení na úrovni EKG. Čili EKG třeba pro lidi není, ale v míčích budou. A to ukáže ten dotek dokonce i s tím zvukem a díky tomu tedy Slovensko objektivně, to se nedá upřít, vyhrál. Já bych jenom potřeboval zjistit, jestli se náhodou ty míče nevyrábí na Slovensku. To je všechno.